Krásný den, vážení diváci. No, přemýšlíme tady teďka ve studiu, že my vlastně dneska známe cenu téměř všeho, ale hodnotu skoro ničeho. A tak dneska s naším hostem tady probereme všechno možné. I tyhle ty otázky, dostaneme se určitě ke covidu, dostaneme se vůbec k našemu státu. Já vítám Robina Čumpelíka. Ahoj. Ahoj, dobrý den, děkuju moc za pozvání, vážím si toho. A hned na úvod se zeptám, jak se člověče cítíš jako v opačné roli? Děkuji, to jsem pro mě stěsnil, když se zapla kamera. No, to víš, asi hned tak něco nezapamatuju. Samozřejmě mám trošičku trému, ale zároveň se moc těším a jak říkáš, je to vlastně najednou pro mě jiná situace, takže kolikrát vlastně to můžu prozradit, že když jsem měl skoro 300 rozhovorů, tak zjišťuji, že nejtěžší je nic neříct, jo, a jenom poslouchat, naslouchat a každý samozřejmě máme svůj názor, honí se na myšlenky hlavou, když posloucháme toho druhého. Takže to je i takový, jako že najednou můžu tady něco zase říct já, no. Takže těším se. No, jestli chceš asistovat v tom, že budu mlčet a naslouchat, tak to mi jde poměrně dobře, myslím. Tak můžu klidně mlčet. Já to jsem ve tvých rukou a nevím, co mě čeká. No. Popovídali jsme před zapnutím kamer, bylo to fajn, tak se těším na tvoje otázky. A... To už jsme dva, kteří se teďka těší, ale těch témat jako je milion. Já začnu vlastně jednoduše. Ty jsi spisovatel už dneska, už jako to zahajuju, protože říkáš, že píšeš knihu, to je jako taky zajímavé téma. Zároveň máme ve studiu jednu knihu, tak to určitě bychom možná mohli potom ukázat. Zároveň teda vytváříš svoje vlastní povídání s lidma, vytváříš taky videa. Co ještě všechno děláš? Nepřipadám si jako spisovatel, ale pravdou je, že na konci roku 2020 byl s rodinou na horách a tak nějak jsem, to byl zase jeden z těch lockdownů, jako kdy se nikam nesmělo. Tak jsme jeli na běžky a prostě jsem přemýšlel a honily se mi myšlenky, co a jak dál, co se bude dít ve společnosti a věřím, že i spousta diváků a spousta z vašich hostů občas jako máme ty intuice nebo vidiny, nebo takový vidíte ty věci, které se můžou odehrát. No a já jsem jakoby najednou se mi objevovaly vlastně docela přesné obrazy toho, že se ta společnost, že se to bude zrychlovat a že se společnost bude mnohem víc rozdělovat. Že ta polarizace bude opravdu jako extrémní. A to nebylo žádné jako očkování na stole, to nebyla žádná válka na Ukrajině, to se nemluvilo o energetice. No a já už prostě jsem to cítil. Takže jsem začal, oslovil jsem pár lidí SMS-kou, jestli by neposkytli rozhovor a začal jsem psát knížku rozhovoru. A když jsem nakonec vyspovídal skoro až 100 lidí, z toho 60 osobností se objeví v knize s názvem Laboratoř myšlenek. Ten název vznikl až potom ke konci vlastně práce na té knize. Takže takhle, no. Takže nepřipadám si jako spisovatel, ale spíš někdo, kdo se pustil do takového většího průzkumu ve společnosti a ověřování si některých faktů, některých ideí, vizí a zároveň je to krásný proces vlastně obohacování se přes ty lidské příběhy, ale taky přes jejich práci, přes jejich knihy, přes jejich názory, vize. Takže tak. A tohle vlastně se chci pokusit nabídnout do společnosti, protože mezi těmi 60 lidmi jsou lidi z naprosto odlišných, jako, jak se říká, sociodemografických skupin, prostě jo, různých profesí, mainstream, nemainstream, mladý, starý, známý, neznámý. Tak proto ta laboratoř. No. Abych nezapomněl, tak ještě zmíním, že jsi taky prošel takovou roli jako krizového manažera v rámci jako státu, to znamená, že jsi se pohyboval určitě v velmi zajímavých jednáních a v zajímavých situacích. A to jenom jako pro dokreslení. Chci vlastně si udělat takovou jako začátek jako k jedné otázce. Jo. Jak ty vlastně z pohledu celých těch svých zkušeností a vůbec i toho státu, jo, jak jsi viděl prostě, jak se hýbe státem třeba, je nějaké téma, které tě teďka na světě překvapuje, nebo naopak mrzí, nebo možná ještě úplně nejlíp třeba nejvíc zajímá? Jo, děkuji moc za hezkou otázku. Teď přemýšlím, jako vím, co říct, ale z jaký strany to vzít. Jo. Plno věcí mě mrzí, protože mám pocit, u mnoha z těch rozhovorů, viz kniha, viz natáčení rozhovorů,
tak často narážím jako na historické souvislosti. A jak zní jeden citát, že když neznáme svoji historii, tak jsme nuceni si ji opakovat. A to mě teďka jako nejvíc mrzí. Ta vlastně, včetně mojí jako nevzdělanosti, nepochopení některých souvislostí, anebo později pochopení některých souvislostí, že když se nepokusíme, já tomu říkám, vystoupit z toho kruhu, tak vlastně nás čekají další jako pády a konflikty. A i když jako jsem si tohle myslel, tak najednou přes ty příběhy lidí, a ať už krátkodobější, anebo jdeme víc do naší minulosti, tak prostě na to v těch rozhovorech narážím a dělám si z toho nějaký úsudek. To mě hodně mrzí, že vlastně lidstvo si furt jako opakuje tenhle začarovaný kruh. A když člověk má děti, má rád přírodu, planetu a vůbec lidi, tak prostě by k tomuhle neměl být lhostejný. No. Takže se s náma hraje taková hra mocných a my vlastně na ty věci koukáme dost povrchně. Samozřejmě média k tomu napomáhají, sociální sítě tomu napomáhají. I když jsou úžasným darem, jako všechno to, o čem tady mluvím, jsou i příležitosti. Nejsou to jenom ty stinné stránky. No, ale tím, že finance válcují de facto všechny obory a vlastně jsou v rozhodujícím aspektem vlastně toho všeho, že ten kapitál promlouvá, tak pak to prostě není dobré. Takže tohle mě mrzí, ale zároveň potkávám tolik schopných lidí, tolik tvůrčích lidí, tolik lidí, kteří koukají za horizont té všednosti a šednosti, že to mě motivuje, vidím v tom velkou naději, vidím v tom to pomyslné světlo a je to něco, co myslím, že bychom tomu měli dávat daleko víc pozornosti než všem těm strachům a obavám. Tak. Říkal jsi o tom, co tě jako kdyby mrzí, jo. A něco, co tě jako fakt, jako, máš v tom jako obrovskou víru, něco, co tě teď v životě fakt jako zajímá, nějaké téma, úplně tě zvedá jako do života. Co mě zvedá? Více začíná mluvit o proměně vědomí. My jsme se o tom třeba před více než 12 lety jsme o tom hovořili s lidmi na různých platformách, setkáních. Myslím, že ten kraj s Alžbětkou a prostě najednou slyším toto téma od vysokoškolských profesorů. Najednou to slyším od lidí, kteří se zabývají technologiemi. A vlastně je to zase, je to nějaká příležitost teďka pro lidstvo si uvědomit souvislosti a vlastně začít ty věci dělat jinak. Zase pokusím se být jako úplně konkrétní, no, tak teď se hodně hovoří o energetice a říká se jádro dobře, jádro špatně, zelený dobře, zelený špatně. No a pak najednou potkám příběh člověka, který se zabývá světovými patentama, je chemik a odborník, prostě, který pracuje pro německé firmy, no tak to už něco je, aby si tam Němec pustil Čecha, který mu vlastně dělá rešerši do toho, do čeho pustit velké, obrovské peníze a investovat technologie. Proč to zmiňuji, tak tenhle pán našel patent vlastně z roku 1970, kde se hovoří o takzvaném sodíkovém hospodářství, který je vlastně úplně mění paradigma energetiky z mého pohledu. No a to není nějaký jako, to není nějaký výmysl, to není jako něco nerealistického, to je něco, co je naprosto popsaný, co vzniklo v 70. letech díky tomu, že byla první ropná krize ve Spojených státech a hledalo se, jak ukládat energii, přebytečnou energii z jaderných elektráren. A my to prostě máme, že jo, jako v těch šuplících od našich předků. A bylo by dobré, kdyby se našel odvážný investor nebo odvážný národ nebo prostě nějaký lídr a říct, hele, tady je úplně jiná cesta a je levnější a může podpořit decentralizaci energetiky, může udělat vlastně, je to šetrnější k těžbě, ne lithium, které je vlastně novodobým plundrování planety že Čína kolonizuje tamhle kusy Afriky, a takže to je všechno totálně postarů. To se vracíme vlastně zase pod záminkou něčeho jakože dobrého, se vracíme o několik století dál a postupujeme stejným způsobem, aby jsme nabídli elektromobilitu. No a ten sodík, abych odpověděl jako na zcela konkrétním příkladu, tak mi připadá, že je obrovskou naději, že tam je vlastně úplně jiný pohled na ty věci, jiná technologie, jiný souvislosti a víc v souladu s planetou a s člověkem. Máš trochu pocit, jak jsi mluvil o tom, řekněme, vzrůstajícím vědomí?
že v podstatě by to teď mohla být taková jako fáze, kdy potřebujeme, aby to naše vzrůstající vědomí začaly následovat i ty technologie, které by byly s nima postavené, tedy aby ti lidé začali vymýšlet ty technologie, které teda to vyšší vědomí obsahují. Jo, děkuju, to říkáš to přesně, jako by si odpověděl, jo, že já myslím, že spousta lidí, vědců se k téhle teorii vlastně potom obracelo. Já jsem nedávno dělal rozhovor o příběhu Alberta Einsteina, který žil v Praze, vymyslel tady neskutečné věci. Ty věci, které byly out of box a které mu v Německu a v jiných národech zakazovali dělat, nebo jakoby neměl k tomu prostor, tak česká část Karlovy univerzity mu ten prostor dala a prostě Albert Einstein se tady, co řeknu lidově, rozjel teprve, že jo? Jo? Pak se z něj stal ten velký fenomén. A proč to zmiňuji? No tak podívejme se, jaký ty vynálezy mají vliv na vojenství a že se tady s tím jaderným cirkusem teďka hraší, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže, anebo vzpomenu jiný ten úžasný, prostě byl Komenský v tomhle, který zmiňoval, že už v 17. století si byl vědom tomu, že lidský pokrok bez toho, s tím bezvědomím, může být obrovským nebezpečím pro lidstvo. No a jak jsme se posunuli? Trošičku, jo, já v to věřím, že to, ale zatím je to skrytý. Jo, je to, proplouvá to díky cestám k sobě a díky mnoha jiným jako kanálům po celém světě, kdy si vyšla jakási studie o kulturně kreativních lidech. Globální studie. A ta hovoří o tom, že ty duchovní, technologický a politický vrstvy vlastně mají být v nějaké rovnováze a na těch principech vlastně přístupu k přírodě šetrněji a tak dále, a na té zodpovědnosti. No a to si myslím, to mě vlastně i tehdy jako dost inspirovalo, tady ten přístup, kulturně kreativní přístup. No, dneska o tom mluví taky třeba i Evropská unie, ale zase to něco jiného, než to, co jsem si přečetl třeba před těmi více než 10 lety. Víš, co mám někdy pocit, že všechny ty myšlenky jsou moc důležité a je moc fajn, že jako o nich tady mluvíme. A někdy prostě lidi, kteří potom si to jako poslouchají, tak jako ztrácí vlastně tu moc a říkají si, aha, já s tím vlastně nic jako nedokážu udělat, protože já nejsem Evropská unie a nejsem ten politik a nejsem tam toho. A tak jak se díváš na vůbec jako vlastně důležitost nebo nedůležitost přístupu každého z nás sám k sobě v tom, aby se teda něco mohlo jako opravdu razantně měnit? A pak ještě zajímavé, jestli se to náhodou jako nemění, protože jako můj vesmír je nastavený to, na to, že já to každý den vidím. Já to vidět chci, tak já to vidím. A tak jestli tohle prostě ještě bys mohl komentovat. Vemu to teda odzadu od té druhé části. Já mám pocit, že prostě tím, jak jsme každý jiný, a je to vlastně krásný, že svět není černobílý, svět je barevný, tak vlastně my každý máme jako jinak vnímáme. Jo? Jinak čteme ty věci, jinak čteme i ty myšlenky, jinak vnímáme barvy, souvislosti a to vlastně tvoří i ty rozdíly. No ale je vlastně škoda, že se tady o těch rozdílech nebo o tom jiném vnímání málo vede ten dialog, protože právě v tom dialogu může krystalizovat něco, co je nové, co je, dejme tomu, třeba inovativní a co je ryzí. Tak to vemu takhle od toho vnímání. To je jenom takový komentář k té druhé části otázky. Naopak si myslím, že ten proces, že nejsme bezmocní, že vlastně to, on se říká, začíná to u každého z nás, no jistě, že, ale taky každý tam, kam dosáhneme. A jestliže prostě nám není lhostejný, že kolem nás jsou odpadky, nebo jo, a teďka se takhle to políčko naše vlastně jako rozšiřuje o sousedy, o vesnici, ne že přijedeme na barák a zavřem plot a žijem si za svým plotem, to je vlastně ten, myslím, že taky, že to řekl jeden host, tak si to trošku pučím, že vlastně to nové náboženství je ten egoismus a jako tohle, když se začne rozpouštět a začne to být jako víc v té spolupráci a vzájem porozumění, tak jako já myslím, že to může přinášet obrovský štěstí a vlastně i příležitosti a tak. A tohle by bylo fajn, kdyby třeba se víc jako v médiích ukazovaly pozitivní příklady té spolupráce, protože ono to v Čechách je. Dneska už si to můžu říct de facto na jistotu, když točím víc a víc příběhů, tak poznávám vlastně jako poklady. Jo? To není jenom ten
to není jako Pražský hrad a korunovační klenoty a Karlštejn, ne. Největší poklad, který tady je, jsou právě tyhle ty životy, ať už je to odkaz předků, anebo současný vlastně jako lidi, kteří jsou tvůrčí a kteří dělají úžasné věci. Hmm. A je zajímavé, že to prostě na české televizi není vidět. To jsem včera zrovna se o tom bavil dost intenzivně s ředitelkou Národního pedagogického muzea. Úžasná dáma. A prostě jsme narazili, jako jsme si viděli jsme se poprvé v životě a takhle jsme si vyměňovali jako různý jako právě příběhy. A jsme říkali, proč to vlastně jako nikdy česká televize pořádně neodvysílala za těch 30 let. Jo, příběh Přemysla Pitra třeba, který zachránil prostě stovky židovských dětí po koncentračních táborech. Proč zlížíme k jiným osobnostem, který dělali taky úžasné věci, víc ta socha třeba na Hlavním nádraží a jo, ale proč jako vlastně neznáme ty vlastní lidi, kteří dělali globální jako věci, jsou globálním příběhem. To je potřeba zdůraznit, protože ta česká malost, ne že jsme za každou cenu pupkem světa, ale je důležitý říct, že spousta zásadních technologií, zásadních myšlenek pro celý svět vychází tady i od nás, z centrální Evropy. Akorát nevíme to, málo se o tom mluví, málo se tato osvěta šíří a veřejnoprávní média v tom selhávají celých 30 let. Víš, jak tě poslouchám, tak mi chodí jako spoustu otázek, ale vlastně k jedné se chci vrátit. V podstatě v určitý moment, teď jak jsi to popisoval, tak mi přijde, že možná bychom někde měli začít úplně na začátku, každý u sebe. A začít vlastně přemýšlet, že tím největším způsobem, jakým přispějeme do toho celku, je když si prostě pročistíme a provětráme a proharmonizujeme ten svůj život. Přestaneme do něj žvanit a mluvit těm ostatním. A začneme s velkým soucitem vnímat, že vedle nás jsou lidé, kteří to vidí, tak jak jsi to řekl, úplně jinak. Ale že to není rozdíl, ale že to jsme taky my. Ano, ano. Jo. Je to něco, na čem se shodneme? Jo, určitě se na tom shodneme. Jo, jako ta výměna názorů a ta pestrost, myslím, že jsem to nějak tak zmínil, jo, že mi to připadá zajímavý, jo. Nesmí to být, ale je prostě taková ta agrese pak, že jo, to je prostě škoda. Ale i s tím se dá pracovat. Já jako jsem nedávno taky dělal rozhovor s Fedorem Gálem a on říkal, jak si začal dopisovat prostě s člověkem, který měl jako úplně odlišný názory, extremistický. No a pak spolu šli na pivo a vlastně jako bylo to téma rasismu a všech těchto věcí a nakonec spolu napsali knížku. Nakonec to normálně přetočili. Tu nenávist, která byla někde v těch mailech, nebo jak on to tam vypráví, tak vlastně přetočili, jak se říká moderně, v brainstormingu piva a nakonec vlastně v přátelství a knížku. To je úžasný příběh, jo. Takže ty jsi to řekl skvěle, já k tomu nemám co říct. Víš, já to totiž možná to komentuju, protože mám někdy pocit, že my se snažíme jako lidi, jako každý z nás, v určitý moment jako nutně někam patřit. Nutně něčemu věřit a nutně se někam jako zařadit. Takže třeba pozoruju i v tom, že někdo říká, že ve vesmíru je to takhle a někdo říká, že ve vesmíru je to jinak a že ve vesmíru to je ještě nějak jinak a najednou vznikají jakési tábory, které jako, ač jsou všichni v uvozovkách spirituální, tak si neuvědomují, jak moc začali bojovat za nějakou pravdu. A jako kdyby nám ten vesmír jako neustále říkal, dívejte se, nic z toho nemusí být, stačí, když budete sami sebou. Přesně. Hele, děkuju, to jsou úžasné. Ani bych neřekl otázky, prostě, že vkládáš takové úvahy. A prostě tady jsou bublinky, že jo. Tak my jako žijeme v těch svých bublinkách, který kam nás přivedl ten národ, nebo ta doba, ten tep té doby, ten národ, naše rodina, škola, kamarádi. A teďka sociální sítě, kultura, kterou se obklopujeme. A prostě to nás nějakým způsobem formuje. A já třeba, já nevím, jako fakt mám rád tu pestrost, takže si pustím vážnou hudbu, pak miluju rap. Jo, a jako podle nálady si vlastně do sebe pouštím de facto, co jako cítím, že v tu chvíli chci, ale to, jak jsi řekl, zase bych to skoro pokládal v odpověď, z toho mám malinko obavy, jak moc se uzavíráme do těch bublin, jak moc k tomu přispívají sociální sítě, které nám pouští jenom to, co my chceme.
co požadujeme, co vlastně chtějí ty algoritmy, co nám prodávají, co nám zasouvají do podvědomí a tak dále. A v tu chvíli přicházíme vlastně jako za těmi přáteli s něčím, co je sformováno dopředu za nás. Výborný film je jako Social Dilemma, se to jmenuje. A jako tam je to popsané. A ještě tam hovoří ty lidi, kteří se podíleli na vývoji sociálních sítí a tak dále. Takže tohle mezi nás staví jakési vlastně umělé bariéry. A prostě je dobrý si to říct a možná to takhle nějak to pojmenovat a pracovat s tím. Ale ještě bych vlastně řekl jedna věc, která mi připáže úplně nad tím. A to je jakási pak uniformita. Že my vlastně, třeba teďka já to řeknu na něčem, co asi se někomu třeba nebude líbit, ale jako demokrat. Co to je jako demokrat? Jako dneska si demokrat jako má stejný sestřih, má podobné oblečení a většinou i dnešní jako demokrati to... Mně to připomíná vlastně takovou skoro až ultrapravici. Jo. A zase některý lidi, kteří před pár lety by byli pokládán za ultrapravici, tak dneska mluví o přírodě, sázení stromů, družstevnictví. A to jsem jako dřív měl jako levicový téma. Takže jsem z toho, teď se jako z nadsázky říkám, jsem z toho fakt zmatený. No. Že jako z demokracie se začíná stávat jako takovýhle nějaká neodemokracie nebo co, která vlastně kolikrát nepřipouští jiný názory, než tohle je ta správná úvaha, tohle je ta správná demokracie. Jo, ale takovýhle slova slyším ve veřejném prostoru často, až mě to, já jako nemám z toho strach, ale zase je to možná ta úplně první otázka nebo druhá, že mě to mrzí, protože jako sledujeme to třeba i ve volbě prezidenta. Jo? A to už je vážný. Já jsem si myslel, že to rozdělení společnosti po třeba volbě toho Zemána, nevím, kdo tam s ním vším byl, že už jsme jako dosáhli nějakého vrcholu, ale ne. Ono to jde dál a dál. Nějakého dna. No, nějakého dna. No, jako vrcholu toho rozdělení. Jasně. Ale že to vlastně se stupňuje a... Uvidíme, až čas ukáže tohle, ale rozhodně demokracie, aspoň tak, jak já ji vnímám, by měla být právě o tom porozumění, o svobodě slova. O svobodě slova klíčová věc. Myslím, že se to ale vrací zpátky k tomu, co jsme potom říkali, že ono je možná opravdu důležité na začátku, než začnu cokoliv konzumovat, třeba na sociálních sítích, si vlastně rozmyslet, jak chci žít. Protože když scrolluješ tu první obrazovku, druhou, třetí, páté video, desáté, tak jsou lidé, kteří se nezastaví, možná jich je hodně. No, ti to dává ten dopamin. Nevím. Ale jsou lidé, kteří řeknou, počkej, co tady jako teď dělám, tak položím to a já s těma lidma, na které se tady teď dívám, už jsem dlouho nemluvil, zvednu telefon a zavolám jim. A nebo se s nima potkám. Mám pocit, že v určitý moment máme neustále na výběr. Ale my se jako dobrovolně určitým způsobem něčeho buď vzdáváme, anebo jdeme nějakou cestou. Ale je to vlastně nádherná zpráva. Tam, kde jsme teď, jsme produktem toho, co jsme jako teďka odžili. Tak pojďme si z toho jako poučit, tak jak jsi mluvil o té historii, že vlastně ty zprávy máme z historie a pojďme to prostě jako zkusit chvilku dělat jinak. Ne nadarmo ten Albert Einstein přece podobný výrok jako řekl, že očekávají všichni jiné výsledky, ale vykonávají všechno stejně. Jo. Že když nic nezměníš, tak... Jo, ale lidi se bojí změny, že jo. Tam on je tam taky zatím ten strach. Oni si myslí, že to jde jenom, jak jsem říkal, to černobílý vidění světa, ale to padá, jako já doufám. A vlastně hezky to říkáš, no, že já doufám, že tohle se v lidech probudí a že bychom měli se pokoušet přispívat k tomu probouzení právě přes ty pozitivní věci, ukazovat pozitivní příklady, jo, a vysílat to do veřejného prostoru, jo, protože dneska to mě napadlo, když jsem přijížděl, že vlastně ten svět je cesty od sebe, ten tvoří vlastně cesty od sebe, jo, takže je úplně úžasný, že tady tak dlouho vlastně tohle, o čem se bavíme, tak vlastně vy k tomu přispíváte a tvoříte ty cesty k sobě. A teďka ta situace, já nechci strašně, fakt já zdůrazňuji, já neprožívám žádný strach, ale situace je alarmující a nemůžeme jako zavírat oči, že v té společnosti se nic neděje, když lidi jsou citlivější, víc nálepkujou, nebo já nevím, to jde všechno tak strašně rychle, když přeci takovýhle nálepkování třeba před půl rokem nebo před rokem vůbec neexistovalo. To je pravda, no. Ale zároveň ti chci říct,
já potkávám pořád lidi, s kterými si mám co říct. Jo. A víc a víc. Jo. Takže vlastně já možná někdo vidí vzrůstající tyhle tendence, nic proti nim, a já vidím vlastně, že vzrůstají i lidi, s kterýma se úplně cizíma potkám, něco si řeknem a je to jako super. A mám pocit, že tím pádem roste i tohle. Ano, ale ono se to nevylučuje. Já jenom vždycky říkám, a co jsme se taky bavili, že než jsme zapli kamery, že to, co se dneska děje, z mého pohledu, tvoří jakousi inventuru společnosti, vyplouvají některé věci, možná i vyplouvají ty prostě naše ty charaktery, ty duše vlastně. Jo. Jo. A to je dobrý proces, to je jako zdravý proces. No. Určitě jo, protože my jsme tady mluvili, že o knize, co jsi tady náhodou jako přinesl sebou, máš ji v ruce. A bavili jsme se o té situaci v covidu. Jo. A já jsem vlastně možná k tomu zmíním něco, co vnímám. Potom se tady jako hodně diskutovalo, jako co covid je, co covid není, proč je, proč není a tak dále a tak dále. A já vlastně pořád tam vnímám, že to úplně nejzásadnější je, jak já jsem to prožil, co mě to přineslo a co já s tou zkušeností dělám teď. Jak jsi trávil lockdowny? Jedna otázka, jenom abych ti do toho ty první dva... Pracoval jsem, staral jsem se o děti, staral jsem se o ženu, chodil jsem ven, žil jsem úplně normálně. A víc se to zastavilo? Akorát jsem byl jako zastavený, změnil jsem jako princip fungování. A prostě některé věci se proměnily. Jo? Jako, slyšel jsem, jedna moudrá žena o tom řekla, že no tak prostě se teďka bude žít o něco jinak. A za rok se zase bude žít úplně jinak. A za rok se bude zase žít jinak. Tak přestaňme se zabývat tím, jestli se bojíme, že to teď je špatně nebo dobře. Prostě se jenom přizpůsobme a naučme se něco nového. A tohle mám pocit, že je možná dobrý jako říct, že my si vlastně to do jisté míry jako vytváříme sami. Se vidíme poprvé v životě, ale já bych odpověděl stejně. Jo, opravdu, proto jsem se zeptal, protože toto vlastně začalo jakoby ten proces, to zastavení, uvědomění víc jakoby se svýma blížníma, knihy, které neměli čas lidi číst, videa a tak dál. Ale zase tam, kde byla ta obava, kde lidi jsou třeba zvyklí konzumovat velký média a to, tak zase je to samozřejmě odvádělo dál. Takže je tam ta pozitivní věc, to, o čem si hovořil, ale pak je tam taky to, že podívejme se na nárůst prostě psychických problémů u dětí, že jo. A zase dost málo se o tom mluví a vůbec nějaká jako prevence, nárůst sebevráž a tak dále. A to všechno zase souvisí s tím jakýmsi mediálním vědomím. Mimochodem k tomu Česká republika dělá úžasný výzkum, ještě před covidem. Jo, se do toho dali grantové peníze, kdy se zkoumá mediální vědomí. A víš, co tam dali do toho výzkumu? A zdůraznuju, to bylo ještě před válkou na Ukrajině, bylo to před pandemií. No tak oni tam dali jakože nějaká jako krize se zdravím, že jo? Pak tam dali ekologické jako témata, pak tam dali váleční témata. No a pracují na tom univerzity ve spolupráci s tím Národním ústavem pro duševní zdraví, takže fakt na tom dělají a zásadně jako české kapacity, když to tak řeknu. Ten výzkum ještě není dokončen, ale je to takhle i nazvan výzkum mediálního vědomí. Vlastně, co to způsobuje s naším chováním a jaký strachy to startuje, jak se vlastně s těma informacema obchoduje. Že? To jsou zase třeba otázky, které pak si kladu já. No. Takže ano, já zase vnímám ty dvě části toho, že vlastně jsme se víc vrátili sami k sobě a plno věcí jsme měli čas a uvědomit si a nastartovat vlastně i jiné jako přístupy. A druhý je tady ten. A možná ještě bych na to řekl, já sám jsem tehdy se snažil na ministerstvu říct, hned v první týden jsem říkal, hele, nic už nebude, jako bylo dřív. Na poradě vedení jsem to říkal. A co pak ti na to říkali? No to jsem se neměl ptát. Ty jsi blázen. Tak jsem ještě říkal, no ale počkej, jako jestli ten strach je takovýhle, když olympiáda nebude. No vy jste blázen úplně, jak nebude olympiáda? Já říkám, já nevím, teď se zavírají teďka hranice. No tak asi nebude ta olympiáda. Teď není čas řešit olympiádu. Nebyla olympiáda, posunula se o rok. Ale jako, no prostě ty věci se skutečně začaly měnit a jak už jsme tady zmínili, nesou sebou obrovský rizika. Obrovský rizika a nesou sebou stejně tak velké příležitosti, že se ten svět mění. A teď je otázka toho rozcestí, jak to bude vypadat. No.
Ještě k tomu covidu, jak jsme o tom mluvili, jak jsme byli teda doma. Jo. Já jsem jenom jako vůbec nechtěl ani na vteřinu zlehčovat, že pro spoustu lidí to bylo i o snížených příjmech, o spoustě, jako, řekněme, situací, které museli opravdu reálně řešit v rámci třeba svého životního standardu. Tomu úplně rozumím a chápu. Jen jsem spíš chtěl jako říct, že si uvědomuju, že prostě ten život to po nás jakousi formou chce, že aby jsme trošku víc opustili řešení to, co se nám děje a proč se nám děje, a zaměřili se spíš na to, jak to použijeme a jak to jako budeme jako vést dál, jako kdyby ty věci, co se nám v životě dějou, není co se nám děje, ale že se to pro nás děje. Jo, a že my se vlastně v tom můžeme nějakým způsobem jako posouvat dál. Tak jenom jsem chtěl říct, že si uvědomuji i tu vážnost té situace pro spoustu lidí, kteří v tom byli. A myslím si, že to ale i dnešní jako svět ukazuje. Že na to bych se tě taky chtěl zeptat, jestli třeba vnímáš, řekněme, po tom covidu, a teď se zaměřme schválně na ty jako pozitivní. Jo, to znamená, co se pro tebe na světě po covidu změnilo a je lepší? Možná to slovo jako paradigma, jo? Tak jako dneska díky covidu se víc řeší vliv digitalizace a teď je ty fakt pozitivní věci, jo? Protože v krizovém řízení třeba státu to mohlo se hrát obrovskou významnou roli, nejenom pro období pandemie, ale pro jakoukoliv další, nedej bože, krizi, a teďka bohužel se to, že o nás ví tady války a tohle, kdy ta digitalizace nám může ulehčovat život. Jo? A energetika, jednoznačně. Jeden z příkladů jsme tady řekli, zdravotnictví. Jo. Na úžasný příběh třeba Kristýny Hešlovej. Setkali jsme se, nějak mi napsal takový koncept, vlastně celý život pracovala vlastně ve zdravotnictví jako elitní záchranářka, horská medicína, válečná medicína a tak dále. Takže to je člověk, který jede, jak se říká moderně, evidence-based věci, ty invazivní, prostě zachránit život toho člověka. Ale najednou v covidu vlastně úplně vystoupila z toho a řekla, je čas vlastně na to nové paradigma medicíny a vlastně víc soulad s tou přírodou, neinvazivní medicínu a tyhle věci. A založila Mezinárodní institut, a kde oslovuje ty jako nejlepší kapacity, které se tomuhle věnují. A máme je v Čechách. Jo. Tady jsou neskuteční jména, který a občas i mainstreamu jsou a tak dále, ale vlastně přichází s novým jako konceptem zdravotnictví. No a takhle bych mohl jít dál a dál. A to si myslím, že vlastně začal ten covid, ta situace covidu probouzet. A že to je úžasný proces, kterýmu věřím. A proto dělám to, co dělám. Mm-hmm. Jo, protože věřím tady v ten proces. Věřím v to probouzení, tu tvořivost a tu vlastně, jasně, zbraně. Jo. Ty zbraně, asi jsem, jak se tomu říká, asi jsem pacifista, protože věřím v úplně jiný zbraně. A tím je láska a tvořivost. A vlastně na tomhle bychom měli jako se pokusit vlastně jako nějakým způsobem stavět. A takže tohle mě nabíjí, to mě neskutečně nabíjí, neskutečně motivuje a vlastně i díky těm technologiím, takhle možnostem internetu se snažím vlastně ty příběhy a tu naději posílat dál. Ale nevyhybám se i těm rizikům, protože jsou prostě popsan z naší historie a nezbývá nám nic jiného, než o tom nějakým způsobem z nadhledu hovořit taky. No. Já jsem rád, že to říkáš, protože myslím si, že je moc fajn si říct, že to přináší spoustu pozitivních věcí. Absolutně. Pojďme je vidět. Absolutně. Pojďme je vidět. Já dokonce někdy si dělám takové svoje vlastní cvičení, že vezmu jednu emoci a celý den se jí věnuju a sleduji, jak ke mně chodí přes všechny lidi, přes všechny situace. Můžeš si vzít, jakou chceš. A najednou zjistíš, že toho je ten svět úplně plný, toho, co chceš vidět. Rozhodně, rozhodně. Vy jsi kulturně kreativní, jako ty lidi, zase, jak často se teď hovoří o těch spirituálních věcech. Jo? Jako nemělo by se z toho dělat zase nějaký jako přehnaný náboženství, protože prostě duchovní věci, z mého pohledu zase, jsou jako tou součástí našich životů, toho všeho, co se kolem nás děje, a není to víc nebo míň. Ale jako najednou se to hýbe a to je strašně hezký proces, že o tom se víc hovoří a myslím, že po celém světě, že to je dobrý, tohle je fakt velká naděje.
Tak vždyť jsme to my, přece ten, to duchovno, nemusíme tomu vlastně říkat nějak. Někdy jako s nadsázkou říkám, je spousta lidí, kteří říká, že nevěří a pak přijdou na hřbitov a to první, co dělají, je vrazí tam novou kytku a povídají si s tím zesnulým. Tak co to je? Já myslím, že všichni, jako se říká, ono se říká, že jsme jako ateistický národ, já jsem žádný nějaký čísle k tomu neviděl, ale ta víra se probouzí vždycky v té krizi, že jo? No, takže, nebo dost často. Přijdeme o blížního svého, nebo jsme v nějaký pasti osobní a tak, tak se obracíme někam nahoru, dolů, jako kdo by nám pomohl a šeptáme si sami k sobě a pak možná se stydíme to přiznat v okolí. A možná taky v těch médiích by bylo fajn, a je to tam díky vám vlastně, že jo, díky dalším, ale v těch velkých, aby tohle bylo součástí diskuze veřejní. Že to je, jako podívejme se na ty i hodnoty zase těch našich předků, že oni to tak prostě jako měli. Oni podle toho stavěli, psali knížky, jo, a tak dále, a tak dále. A najednou se to celý vytrhlo, jako my jsme vlastně vytržený z těch kořenů. A no a tak to znova objevujeme a je to vlastně krásný proces taky, že jo, to objevování. Já dokonce teď mi to tak jako přišlo, že bych to mohl říct, že jestli náhodou, jak jsme to celé neposunuli, tu naši civilizaci vlastně do modly technologií, tak přes ty technologie a to vzrůstající vědomí, pak ty technologie zase přinesou zpátky tu víru a to duchovno, protože já jako upřímně věřím tomu, že my stále ovládáme ty technologie a to tím způsobem, jak je používáme, jak je vědomě chceme mít v životě a co s nima jako vědomě děláme. A že vlastně tímhle způsobem je spoustu těch vědců, kteří tímhle způsobem fungují. Tak já třeba jako jsem velký optimista v tom, že se brzo potkáme s technologiemi, které budou více a více postavené na nějakém vědomí těch jejich tvůrců. Tak. A ti potřebuji. Tvůrci tím pádem vědomně vytvářejí pro všechny. Ani pro dobro, ani pro zlo, protože v mém konceptu nic takového není. Vytvářejí je prostě proto, aby to bylo. No. Krásně to říkáš, no, mě zase prostě plyne. Já to zase řeknu na té křižovatce komentář, jo. Máme dvě cesty prostě, jo. A to je přesně jako, o tom je teď ta křižovatka. Že podívejme se na Čínu a jejich, oni to říkají otevřeně, jo. Oni říkají, nabízíme novou vizi lidstva. A to byl mimochodem claim olympijských her přesně před rokem. Možná to je přesně před rokem, na den, ne? Ne, takhle nějak začínali ty olympijské. Tak. No a teďka my jsme na to jako koukali. Já jsem teda byl rád, že u nás v hospodě na vesnici se to normálně bojkotovalo ty hry, protože to jako, i když miluju sport, tak jsem si říkal, tohle už je moc, jo. Nabízíme novou vizi lidstva, která je postavená na utlačování práv a jako tomuhle technokapitalistickým optimismu, protože oni dělají tordej kapitalismus, to víme, ale samozřejmě diktátorsky držený. No a takže jako děti ve výrobě, plundrování vlastně přírody, nasazování vlastně všech těch chytrých řešení do našich životů a tím ovládání společnosti, no tak to je ta jedna cesta de facto, že jo. No, jo, peníze, zmizela hotovost, všechno v aplikaci. No a nebo pak ta druhá, ta která mi připadá jako... Ani mě vlastně nenapadá, že by to mělo jít jinudy, jo. Že tam to je něco jako šílený vlastně. Nechci používat tvrdá slova, samozřejmě napadá, jak to by já, kdyby jsem dělal rozhovory s několika synology, abych si to celé ověřil, abych to celé ještě víc přiblížil lidem. No ale každopádně k té druhé cestě. To jsme tady pár příkladů řekli a já si myslím, že právě to probuzení lidí souvisí s tím začít nasazovat ty technologie, které jsou zodpovědné k člověku, k přírodě, které pomáhají, které osvobozují. A taky v to věřím, že se začnou objevovat a že budou i zajímaví lídři, kteří třeba řeknou, tak tohle zkusíme, pojďte, prostě daj na to ten kapitál. Aby to vzniklo třeba a tak, takže to by bylo fajn. A je to potřeba už, no, aby jsme se hli z toho kruhu. Třeba, a zase ještě jeden příklad, Německo, že jo, a jejich energetika. Teď jako Němci dělají precizní věci a oni, jestli se nepletu, 25 let vlastně připravují celý ten koncert a zase mám ten obrovský dar, že jeden tady, Milan Smrš, můj kamarád, se znal přímo s tím člověkem, který z undergroundu, fakt jako úplného undergroundu, připravoval ten německý zákon.
Vznikl o tom potom i film Energetická revoluce, myslím, že to e-revoluce. Krásně udělaný dokument, zhruba 10 let starý, tam to všechno popsané, vznikal ten zákon. No, ale oni vlastně jako natolik sadili na jednu kartu, co se teď ukazuje, teďka to doznívá, že jo, plynovod, který samozřejmě konvenční plyn, je pro tu balanci těch obnovitelných zdrojů to nejlepší a nejekologičtější ze současných možností, ze současným paradigmatu. No a to nikdo netušil, že se to nikomu znelíbí, otázka vůbec komu, to až čas ukáže. A vlastně to osvobozování Německa energetický, tak se zastavilo. A dneska je jasný, že je pragmatičtější tam zapnout jadernou elektránu, protože vlastně ten jejich koncept je v rozkladu. Takže to jsou otázky, které si kladu, které kladu hostům. Máme neskutečné možnosti, věc fotovoltaické panely, které Albert Einstein s tím přišel. Podívejte se, jak dlouho to trvalo, než se to aplikuje. No, Evropa to vyvine. Češi v tom mají úžasné teďka nové projekty, které sleduju. Úplně nová, jako nová generace ty fotovoltaiky. No jo, ale 95% vyrábíme v Číně jako Evropa. Takže my jsme naši zodpovědnost odevzdali vlastně Číně, tak jak je rozdíl mezi ruským plynem a čínskými fotovoltaickými článkama. Jo. Když ta závislost je de facto 100% pak. No. Žádnej. A možná to je to buzení, o kterém jako mluvíš. A to je možná to, s čím bychom měli možná poslat i na závěr to poselství těm našim divákům. Že je moc fajn se na to tímhle způsobem podívat a vzít si tu vlastní moc za svoje vlastní životy zpátky. Ať je kdekoliv. Jo, jako začnu zase ještě od těch rizik, ale protože se objevují prostě falešné vize, falešní proroci, nebo jak se to říká, tady ty falešní lídři, který pod hezkýma slovama jsou schovaný ty jako nejnebezpečnější věci. A bohužel takováhle doba teďka si myslím, že je. Nemůžu předtím zavírat oči, je potřeba o tom hovořit, ale zároveň mě láká vlastně jako vytvářet ty sítě a jakýsi v tuhle chvíli jakoby národní myšlenkový think tank, ale myslím otevřený a decentralizovaný, aby jsme ty myšlenky dávali na jednu hromadu o změně paradigmatu vzdělávání třeba, že to je taky kouzelný téma. Tak my jsme tady měli Komenskýho a kdo z nás zná ty knížky a jak moc se to dostalo do toho vzdělávacího systému. No, kdyby nebylo jednotlivců a některých jako výjimečných případů a nadšenců, zase znám to, vím to, že se to děje a děkujem za to, ale jinak, no to je to je úpadek úplný, to je úplný úpadek. A takže je potřeba to pojmenovat, ale zároveň vzít ty koncepty, dát je na stůl a diskutovat je. A to je něco, co by mě lákalo. Budu rád za jakýkoliv nápad tady do diskuzí, nebo když napíšete na Inovaci republiky a pojďme se o těch věcech otevřeně bavit a pojďme hledat vlastně nové vize a nové jako úplně nové koncepce, které překračují tady ty hesla, ať už od těch současných politiků v médiích, anebo jsou budoucích politiků na náměstích, který všichni vlastně křičí, za mě bude líp, jo. No, jako nebude líp, pakliže nikdy nebude líp, když se nezačneme angažovat a nezačneme být zodpovědnější a přiznáme si svoje chyby a chyby toho, co nastalo v těch procesech a nezačneme to dělat nějak jinak. A nepokusíme se vystoupit z toho kruhu. A to je jako úplně bláznivé, jako. Ale život je krátký, jako neskoušel bláznivé věci. Takže toto je něco, na čem se rád budu podílet, rád to budu podporovat, rád budu přibližovat další příběhy a děkuji i vám, že to děláte. No. Hmm. A tohle všechno, říká Robin. Moc děkujeme za rozhovor. Já věřím, že to krásný. Říká víc lidí. Jo. Na tu knížku ale dneska to říkáš ty. A já jsem moc rád, že jsi přišel. Těch témat je opravdu moc a já budu rád, jestli se zase někdy jako uvidíme, protože taky. Jsou to moc zajímavá témata. Moc ti děkujeme. Super, děkuji moc taky za rozhovor. Děkuji vám, že se díváte a pošlete myšlenky dál do dalších sítí. Díky. Naschledanou. Díky.